Takže čus lidi, já jsem Adešek a je tu další video. A momentálně je to video z updateu, dneska proběhl update a přímo a v novém updateu přibylo, že všechny landy se přesunuly tam, já teda nemám na ani jeden, bohužel, jenom normální land. Ale mám tady 4 biliony a tady je nový Mystic Forest, který můžete hádat, kolik stojí. Ano, 4 biliony, takže já to koupím. Nebyl jsem tam ještě, mám to koupený, ještě tam nejdu, ale ještě tam vzadu odebral teda svatý Patrik event, bohužel z toho nevyšlo žádný video. A vlastně jako odebral je ten svatý Patrik event, tak teda něco coming soon, nevím co to je, ale tady je spin to win, prostě si roztáčí takovou štěstí, já si ho můžu roztočit. Výborně je Max Enchant Potion, to se hodí. A pak tady jsou daily rewardy, které děláte denně, a jo. Já už tady ten daily reward očividně mám. Protože jsem se sbíral 5 bilionů gemů. A pak tam je jenom grow benefits a tabouka, takže nic převratného. To už tu ve hře bylo, takže. Akorát to tady nechali i mimo event. No, takže je prej na čase jít na nový svět, Mythic Forest. Je hezký, že mám ten nejdražší svět, ale nemám vůbec žádný svět předtím. Takže to je jako hezký, ale nevadí, jdeme na Mythic Forest. Wow, tak to vypadá epicky. Koukám, že nechal je portál, který míří na Gamma Store, ale přitom to ani tam není ten portál a je to v tom, je to v u těch landů. Portál míří na Gamma Store, ale on to tam není, takže to je jako fail, jako. Ale když už se jdeme dolů, tady máme 4 světy, to je jasný. Oh, tady máme nový 1 za 8, tady je celý 1 za 8, no tak to se vyplatí mega moc. A vím, že to jsou 3 vajíčka a 4 secrety, už jsem si zjistil při natáčení. Ale tady je první, druhý vajíčko koukám. No a přepokám, že až to vyskáču, až tam bude lepší. Tak já jdu vyskakovat, buď uvidit timelapse, nebo to se odtřihnu, když budu na každém ostrově. To se rozhodnu až přejít. Tak jo, jsem na prvním landu, tady je Česka. Vybereme se to všechno až na jedno. Pak by měla být na čtvrtém, pokud se nepadl. Tak jo, jsem na druhém landu momentálně, koukám, že tady jsou sbírání tohletoho. Koukám, že ty rewardy jdou do 200, což je docela dost. Ale koukám, že pětina všechno, které jsou tady, nefungují na krystal, což je podle mě dobře. Doskakal jsem na tady na třetí ostrov, ale tady si to můžu exchangenout a když mám 11 bilion gemů, tak proč toho sakra nevyužiju. Takže já si to tady exchangenu a dostanu hned. I am Circle and I am the best crystal collector in this world. Bring me gems over 2 hearts and I will give you crystals in return. Does that sound good to you? Sure. Epic! I will give you 70 million crystals for 700 million gems. Deal? Deal.
Thank you so much. Tak jo, tady můžete vidět mají krásně hnu s angličtinu, samozřejmě to prostředím tak, aby tam nebyly žádný chyby. A jak se můžete všimnout, já mám 70 bilionů. Chtěl jsem úplně nahoře, vidím, že tady je Mythic Chest, ale každopádně já nebudu bivej, já ji nebudu sbírat. Já si prvně tady otevřu nějaký pety a udělám si nějaký tým na to a pak až do severu. Taky lidi, protože jsem si to changenu, takže mám 70 milionů, takže půjdu otevírat rovnou tohleto vajíčko. Tak jo, a sever na otvírání. Takže lidi, tak vypadá ten Fox Mutant, akorát nebyl být modrý, ale protože mě jenom pár shiny. Tak má takový barv, já si myslím, že je dost pěkný, mě se třeba hodně líbí. A za tenhle ten den, už to je dost nabitý opening, jakože. Rono, jak se můžete všimnout, dal jsem si ho na max level a na max enchant. Jenom s ním sbírám 1,29 milionů, takže proč ne? Tak to mi neříkej. Už druhá legenda vypadla z toho. Tak to, já tady otvírám půl hodiny a tohle mi padlo za půl hodiny. Já se tady vzpamatovávám z tý druhý. Zase mi padne Fox Mutant, ale teď normální. Tak jo lidi, takhle vypadá ten Vright, nebo jak se to čte. Zase jsem se hodil na max level a na max enchant. Tak vypadá zádu, je to dost pěkný. Pak co mi hodně líbí, jako je červeno-černý. Tady je ten šený Fox Mutant a tady je normální Fox Mutant. Osobně ten normální se mi líbí víc. A schválně, jako teď budu sbírat za tu červenou druhu. 2,63 milionů. Zajímavý, jo. Lidi, doufám, že omluvíte, že tohle nebude úplně nejplňovější, ale první část openingu, tak to se mi vůbec neuložilo. A tady to bych vůbec neměl tyhle ty části, ale těžce se mi to obnovovalo,
Takže tady máte sice v takovýhle kvalitě blbý, že se trošku zasekává, protože já tam nastavil blbý nastavení, protože jsem ho předtím nechtěl vypnul action. Takže lidi, ještě vám ukážu, jak vypadají ty peti, který jste viděli, že jsem otevřel. Toho byste zrovna asi neviděli, ale to je Spur Serpent a to je úplně první pet, tam toho má šanci 0,04 a je to Spur Serpent. Dál, tady je Demilord, toho už jste viděli, ten mi tam padl, toho jsem už zachoval, podařilo se mu zachovat. Takže to vypadá takhle, záda vypadá takhle, prostě takový klasický vítací pek bubblegum, tohle je klasický serpent. A takhle vypadá Demon Snake, který mi tam padl, má šanci asi 0,002, tohle to má takhle otočený, ale jako osobně tam zádu se mi to moc nelíbí, ale dopředu vypadá cool, tam zádu už až tak ne. Napište mi, když tak do komentářů názor na tyhle ty pety. Já si myslím, že tohleto může být konec videa. Takže tohle bylo video z Mystic Forestu. Já tady to video ukončím. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Pokud ještě nemáte, můžete sdílet tohleto video svým kamarádům. A já se vám budu loučit. A zdar!